se tu sedí jako vytesaný. Hej, kamaráde, na člunu doprostřed moře musíš zajet. Tady nechytneš nic a dneska ryby berou. Je vám přáno. Loďka už mi dávno dosloužila, na novou nemám. Snad se alespoň malého úlovku dočkám i tady. U břehu? Leda byste uměl čarovat. Nech už těch řečí a pojď. Na trh máme ještě hezký kus cesty. Nebojíte se s prázdnou domů? Ta vaše bude zase vyvádět. Mám hodnou ženu a dcerku taky. Statečně se mnou bídu snáší. Cože? Tohle chcete, abych vám věřil? Tak až se vrátíte domů, ucpěte všechny díry v té své roztrhané chatrči. Až nahoru do vsi bývá slyšet, jakou vám ta vaše hodná žena s dcerkou zpívají každý den sladkou písničku. Utíkej, utíkej, nebo tě ryby leknou a nic za ně nestržíš. A děkuju ti, že jsi se mnou tak pěkně popovídal. Pro mě, za mě. Seďte si tu třeba až do zítřejšího rána. Ustrň se nade mnou, snažně tě prosím. Trápíš hodného člověka. Co je nám do lidí? Ty musíš vždycky všechno zkazit. Uf, ten je ale těžký. Sestřičko, prosím tě. Ten rybář si tvoje žertování nezaslouží. Ten co den se dává na skalisku už od samého rána a jedinou rybu nechytí. Tak je to špatný rybář? Dokud mívá loďku, mívá na širé moře. Mýval slušný úlovek. Moři rozumí a má je rád. Ty moje chudinko ustarana, běž se radši podívat, který z mořských koní, který si zase zlomil nožku a dej mu na ní obkládek. Sestřičko. A nezapomeň na medúzu, prý už jí 3 dny bolí hlava. Co se to tady děje? Jdu na vás a to se těšte. Tak poslouchám. To byla rána, víte, tatíčko, mořský car. Poslouchej, zlobit se umím, ale taky odpouštět. Tak co to tady bylo? Veliký balvan spadl z hůry do moře. Hodil ho k nám dolů rybář, který sedí na břehu. Ze vzteku asi, protože nemůže nalovit žádné ryby. Tak ty chceš mě, mořského dcera, obelhat? A to dobře víš, že se to ještě nikdy nikomu nepodařilo. Zasloužíš si pořádný trest. Milost, tatičku, mořský dcere, já už to nikdy neudělám.
Za to, že strápila toho nešiku rybáře, proměním tě v rybu. Tam už skočí do sítě a upeče si tě k večeři. Odpusťte mi, tatičku, mořský dcere. Slitujte se nade mnou. Tak ne v toho kňourání. Tatičku, mořský dcere, mne proměňte v rybu, která vklouzne do rybářovy sítě. Zase chceš zachraňovat tu uličnici? Kde pak? O tebe nechci přijít. Kdo by mě česal mé vlasy? Kdo by mě mírnil v mém hněvu? Ten rybář tam na skalisku má od jak živa smůlu. Chtěla bych mu pomoci. Ty bláho, ale já. Rybář tě uloví, upeče si tě k večeři a nebude mít zase nic. Kde pak? O tebe nechci přijít. Jsi moje nejmilejší víla. Mám tě moc rád. Já vás mám taky ráda, tatičku, mořský dcer, a taky o vás nechci přijít. A no, vy mě jste v rybu proměnil. Dej pokoj, nebo mě rozpláčeš. Klekneš si na mořského ježka za trest a budeš už dělat dobrotu. No tak nemůžu si pomoct, musíš to vydržet. No, a teď si půjdu trochu odpočinout. Proměňte mě v rybu. Tatičku, mořský dcere, snažně vás prosím. Tak ty nepřestaneš? Tak dobře. V rybu tě proměním, jako ještě nikdy žádný rybář neulovil. Zlaté šupiny ti budou zářit po celém rybím těle. Zlaté šupiny. Tatičku, mořský dcere, ale nač? Budeš mít kouzelnou moc splnit rybáři každé jeho přání. Jaký jste hodný a dobrý, tatičku, mořský dcere, děkuji. Počkej, to bude platit jen do té doby, jestli tě rybář vrátí moři. Jestli tě uloví a prodá v trhu, je s tebou konec. A mě to srdce utrhne. Já jsem spokojená, tatičku, mořský dcere. Uvidíme, co se stane a jestli tvá oběť bude tomu rybáři k užitku. To stojíš jako solný sloup. No tak. Jen spust tu obehranou písničku. Dneska zase ryby neráčili brát, že je vedro. Nebo snad má mořský car narozeniny a ryby musí k jeho poctě tancovat na dně moře, kozáčka. Koukejte, mámo, táta má rozedranou síť. Třeba ryby cestou postrádá. No. Mlč, huso, ještě se ho budeš zastávat. Ostatní rybáři jsou dávno z trhu doma a počítají stržené peníze. Jenom ty celé noci u moře posedáváš a spíš... To není pravda, že? A tak je to lež, ale vyjde to na stejno. Úlovek nikde, včera jako dneska. Jaký pak se to rybář, táto, když ani jedna rybka nezabloudí do vaší sítě? Jedna se chytla. A kde jí máš? No, moři jsem jí vrátil. Ty hňupe, a proč? No, zlatá byla, zářivá, docela malá. Takovou rybku jsem ještě nikdy neviděl. Zlatá byla, zářivá. Slyšíš to, Marus, jo? A on jí nechá uplavat, kam si dal rozum. No tak mluv. No, poprosila mě, abych ji nechal v moři žít. A když to udělám, že mi splní každé přání. No, co bych si mohl, ženo? Co bych si mohl o takové malé rybky přát? Ty hlavo jedna zabedněná, ty budíš k ničemu. Hned se vrátíš k moři a tu rybu zavoláš. Rychleji lapíte do sítě, prodáte ji na trhu a za to, co za ní dostanete, si uděláme hostinu. Nic se nebude prodávat. Jestli ta ryba nelhala, může nám do smrti sloužit. Ženo, vzpamatuj se.
zasloužili. Staré jsou a tečou jako řešeto. Půjdeš k moři a řekneš rybě, že potřebuju nové. Ne. Daroval jsem zlaté rybce svobodu a nic jsem za to nechtěl a svoje slovo rušit nebudu. Řekla jsem, že půjdeš k moři, tak utíkej. Ne. A jestli to neuděláš, už tady nejsi doma. Zlatá rybko, rybko zlatá, slyšíš mě? Jsem tady, rybáři, a poslouchám. Pověz, co potřebuješ. Zlatá rybko, nehněvej se na mě, ale přišel jsem tě poprosit, víš, no sama si přece říkala, že když tě pustím zpátky do moře... Vím o svém slibu a splním jej. Co pro tebe mohu udělat? Já sám nepotřebuju nic, ale moje žena... Neboj se a řekni, co by chtěla tvá žena. Necky. Chtěla by nové necky. Ty staré nám dosloužily, nedá se v nich prát. Běž klidně domů. Chcete nové necky? Budete je mít. Děkuju ti, zlatá rybko. Děkuju ti na stokrát. Tak co? Nic, mámo. To jsem si mohla myslet, že si z nás táta udělal dobrý den. Ale počkej, co mu povím, až se vrátí. Mámo, viděla jste to? Mámo, takové necky si dám líbit. A k tomu ještě Valcha. Ačber! Mamo, mamo. Jo. No. Necky jako necky. Jaký máme z necek užitek? Zase, aby jsme v nich špínu prali. Když je ta ryba tak mocná, mohla nás obdarovat líp. Máte pravdu, mámo. Vzkážeme rybě, aby nám poslala sladoučké pyrohy a blíny a boršť a hrnec smetany, to si dáme. Blíny, boršť, pyrohy sníme, smetanu vypijeme a zas nebudeme mít nic. Ne, rybě je třeba jináč poručit. Ženo! Maruzio, podívejte se, co vám nesu. Takový úlovek už jsem dávno neměl. Jenom jsem síť do moře ponořil stěžkla, že jsem jí sotva na břeh vytáhl. Štěstí se na nás usmálo. Už se nám povede líp. No dobře. Ale co by ses u moře s rybami patil, když máme takovou služebnici? Necky nám poslala. Podívejte tam. Necky. Nové necky. A z dobrého dřeva. A Valku a Ačber. Děkujeme. Děkujeme ti, zlatá rybko, že jsi nás tak obdarovala. Do smrti. Budeme vděční. Přestaň se už klanět, prosím tě. To by se rybě hodilo odbít nás obyčejnými neckami.
Půjdeš za ní a řekneš jí, že potřebujeme novou střechu nad hlavou. A ne ledajakou, poručíš jí, aby nám vyčarovala knížecí dům. Ne! Musel bych se hanbou propadnout, takhle zlaté rybce rozkazovat. Ne! To na mě, ženo, nemůžeš chtít. Hloupí je, kdo dává. Hloupější, kdo nebere. Když nechceš ty, půjdu za rybou já. Však ona dobře ví, komu vděčí za život. Tak bude platit. Nikam nebudeš. Co bych nešla, když ty jsi hňup a bojíš se říct o to, co ti patří. Udělám to za tebe. Běžte, mámo, a řekněte rybě, ať ti v tom domě, v tom knížecím domě plná spíš a skříně plné hedvábných šatů a barevných šátků. Marus. A taky na služebnictvo, ať ta ryba nezapomene. Marusio, aspoň ty si dej říct, co pak se to sluší takhle zlatou rybku obtěžovat. Slyšíte to, mámo? Táta nechce za tou rybou jít. Vzal by si snad svědomí takhle okrást vlastní dítě. Kněžna by mohla být. Kněžna. Dobře se vdát. Vdát. A my si taky zasloužíme po vší té bídě kousek štěstí. Štěstí. Ryba ti ráda vyhoví. Určitě má v zlatém těle i zlaté srdce. Dobře. Dobře. Půjdu ještě jednou zlatou rybku poprosit. Snad mi odpustí mou troufalost. Šaty mi trochu rozepni a podky rozšněruj. V takovém vedru sotva dýchám. Prosím, šatičky rozepneme. Nestahej na mě! Radši vychlaď čaj, je moc vřelý. Prosím, milost paní. Ne! Nebo mi přines studené mléko. Studené mléko, ano. Hned to bude. Tam letíš, huso hloupá. Mléko nebudu pít. Otevři okno. Jak poroučíte? Neotvírej. Bude tu ještě větší vedro. Zatáhni záclonu, ať sem nepraží to protivné slunce. Hned to bude. Tak. Co děláš, huso hloupá? Je tu jako v temnici. Záclonu rozhraň. Ano, prosím, milost paní. A přines věj. Budeš mě ovívat. Ano, dobrý dítělko naše. Tady jsi. Sama se mám oblékat a česat. A kdo mě bude... ovívat. Co tady vítáš, jak splašená? Neslyšíš mladou kněžnu? Tak sebou hnitelíná kůže. Au, mámo, Duně, že mě chce upustit. Odpočin si, dušinko. Odpočin si a najes se. Rozčilování škodí kráse. No. No tak učeš mladou kněžnu. A obují střevíčky. Učešeme. A mamu! Duněša mi vytrhá všechny vlasy. Jak bych mohla, krasavice naše? Tak dej pozor, huso hloupá. A ty se najez. Najez se, krasavice naše, na svůj velký den. V jakém mi to mluvíte, mámo? Včera jako dneska. Jen na dnešek jsem se hůř vyspala. Půjdu si ještě zdřímat. Ale co tě napadá, dušinko? Hádám, že za chvíli tu bude Nina Ivánovna se svými dvěma syny. Kšt! Proč? No na nám mluví přece ty moje děravá hlavičko. Už zase. Teda řeknu vám, mámo, že dneska nemám na námluvy vůbec žádnou chuť.
Au, au, co se mnou tak trouma? Tak to ne. Dneska si vybereš. Andrej Ivanovič a jeho bratr Jevgeni jsou poslední z nápadníků, kteří nám zbyli. Co pyrohu jsme se napekli, co čaje už se u nás ženiši napili. Tohle budou páté námluvy. Když mě žádný nechtěl, mámo. Co to meleš? Byli to samý náfukové, však se jim ještě pomstíme. Vstaň, ukaž se. No. Tak. Au! Au! No jašlo! Rychle mi ty matky jsou dej! Mám! Tohle je bolest! Já můžu v někdo dělat ani krok! Hned to bude! Hned! Holubičko, zavoláš šefce, co ty bodky šil? Ano. Peníze vrátí a ještě ho dám sem mrskat. Prosím, milost paní. Vzácná paní, urozená šlechtična Nina Ivánovna a její dva syni přijde na námluvy. Oh. Uveď vzácné hosty, že čekáme. Když já nejsem obutá, mámo. Oh. Za stolem seď. Ale... A nevstávej! Nino Ivánovno, je nám ctí, že jste svou návštěvou poctila náš dům. Kdo pak by odolal tak milému pozvání? Jevgeni? Andreji? Tak to je Marusia. Tak to je ta vaše dceruška. To jsem já. Má drahá. Což abychom mladé nechali chvíli o samotě. Ať se spolu seznámí. Ať si porozpráví. Já vás, když dovolíte, pozvu na prohlídku našeho domu. A samozřejmě na malé pohoštění. V tuhle dobu jí dám kaviár a ráda si vypiju sklenku šampaňského. Račte. Tudy, prosím. S dovolením bychom se posadili. Máme ale pěkné počasí. Loni touhle dobou nebyla taková parna. Člověk v takovém parnu ani nepotřebuje střevíce. Ovšem ale venku, vážená Marusio, by se vám punčošky roztrhaly. Až půjdu ven, vezmu si dřevák. Střevíce mě tlačí. Ale toho ševce, co mi je ušil, dáme zmrzkat. Je to holomek. Na našem šlechtickém sídle také dáváme stále někoho mrzkat. Jednou je to kočí, jednou je to kuchař a jednou tedy s prominutím nechala matinka zmrzkat. I tady Jevgenije. Jou! Co pak jste provedl? Ale co by? Celou noc nepřišel domů, považte. Jou! Kde jste byl? No, jas... Ne, tenhle si vemte.
Ten je můj. Kde by byl? Kartičky hrál. Za jedinou noc prohrál celé naše šlechtické sídlo. To vás ale museli pořádně zmeskat, chudáčku. Ano, dušinko. Měl jsem veliké modřiny. A to vám povím, ani na polštáři jsem nemohl sedět. Ale už se mi zahojili. Teď už bych se mohl oženit. Vás bych si vzal. Maruša, mě si vemte. Já vás budu na rukou nosit. Vemte si mě, dušinko, já vás budu věrně milovat. Já vás budu na rukou nosit a milovat mnohem věrněji. Ale ne on. Já pro vás budu lepším ženichem. Ty? Dejte pozor! Udrhnete mi obě ruce! Já jsem vás požádal prvního ruku. Ale já jsem to chtěl udělat mnohem dřív. Chtěla bych je, mámo! Oba. Tak pospěšte si. To vám to trvá. Ještě kníže ti kaši podejte. A mladé kněžně, až zavolám, přinesete jablečné pyré. Klidně by tu stáli a koukali nám do talířů. Drzouni. A ty taky. Narovnej se a vem si ubrousek. No nehltej tak rychle. Kdy ty se naučíš panským mravům. Ještě jednou mi přijdeš ke stolu v rybářské haleně, po ženu tě uvidíš. To si kníže. Tak budu chodit, jako jsem vždycky chodil. Tak kníže nejsem. Narodil jsem se rybářem. Slyšíš ho, Marusio? Chce mě utrápit. Myslíte, mámo? Víš ty, jak vypadáme před lidmi? Knížecí dům máme. Já i tvoje dcera se umíme chovat vznešeně. A ty nám děláš ostudu. S rybařením teď musíš přestat. No nevím proč. Já zahálet neumím. Povídám ti, že s rybařením musíš přestat. Jen co se naše Marusienka rozhodne, kterého ze dvou vzácných nápadníků si vezme za muže, usadí se na jejich bohatém šlechtickém sídle. Jaké pak šlechtické sídlo, mámo? Evgenie prohrál v kartách za jedinou noc. Což? Doma ho tak zmrzkali, že byl samá modřina. Ale je to fešák. Už jsem se rozhodla, toho si vezmu. Nafoukaná Nána Nina Ivánovna. Celý dům mi prošmejtila. Na věno se vyptávala. To tomu rozumím. Když sama nemá ani grož, ani střechu nad hlavou. Ne. To tak, aby jsme jí sedli na lep. Žádného Evgenie si brát nebudeš. No, mámo! Tato! Ty mlč! A ty? Čemu se směješ? Ženuško, jestli nám nebylo líp,
v naší staré chatrči. Moře nám přeje, hlad by jsme neměli. Marusia by se mohla vdát za poctivého rybáře. A co to meleš? Rybáři nedám. Jináč to bude. Půjdeš k moři a zavoláš kouzelnou rybu. Řekneš jí, aby mě udělala carevnou. Carskou rodinu si nikdo netroufne obalamutit, jako ta žebrota Nina Ivánovna. Marusienka se dobře vdá. To by se mi líbilo, být mladou carevnou. Běžte, táto, za tou rybou. Pícha vás posedla. Dobré živobytí vás pálí. Pořád nemáte dost. Ne. Hanbou bych se musel propadnout, kdybych měl zlatou rybku o tohle prosit. Počkej! Mně, kněžně, budeš odmlouvat. Hned utíkej za tou rybou a vyřídí moje přání. Ne! A jestli neposlechneš, dám tě zmrskat. Neboj se, rybáři, a pověz, co tě sem přivádí. Rybko zlatá, zlatá rybko, stydím. Kdyby bylo jen na mě, nikdy bych za tebou nepřišel. Já vím. Tak co si tentokrát žádá tvá žena? Kněžnou už být nechce. Usmyslela si stát se carevnou. Skromná právě není, ale dobrá. Snad bude spokojená. Vrať se domů a ničím se netrap. Tvá žena se stane carevnou. Děkuju ti, zlatá rybko. Děkuju ti na stokrát. Vstávat, carevno naše, i ty, mladá cařice. Sláva, sláva, sláva. Už jste se na naše zdraví napili dost a dost. Můžete jít po své práci. Co to má znamenat? Já tomu nerozumím. Tak neslyšeli jste mámu? Jděte, budeme obědvat. Takovéhle způsoby jsem u carského dvora ještě nezažil. Opatrně, kníže, carevna je prý velmi přísná. Co si to tam šeptáte, vy dva? Obdivujeme vaše blahorodí, vaši rozhodnost a smysl pro vladařské povinnosti. Už jdeme, nebudeme zdržovat. Ty tam! Počkej tady. Sem pojď. Blíž. No ještě blíž. Co myslel ten hlupák vladařskými povinnostmi? Jaké povinnosti může mít carevna? Těch je hodně, vaše blahorodí.
Záleží ovšem na tom, které si vyberete a které ne. Ale jinak celkem za to. Času je na všechno dost. Hlavní je dobře jíst, dobře spát. Občas si carstvím vyjet na procházku. Obdarovat sem tam chudáky. Na chudáky nejsem zvědavá. Líní jsou a špinaví. Co bych jim dala, stejně utratí. Nedám jim nic. Jak ráčíte, vaše blahorodí? Mohu jít? Jdi. Ne! Počkej. Jak se ti líbí, mladá carevna? No tak. Je jako sluníčko. A ty? Jsi bohatý? Bohatý jsem. A taky chrabrý. Několik vesnic mám. Ale odvádím do dcerské pokladnice, co jí patří. O to nemusí mít vaše blahorodí strach. No dobře, dobře, dobře. Dám ti svoji dceru, mladou cařici, za ženu. Pozítří bude svatba. Líbí se mi, mámo. A nejvíc jeho knír. Na co čekáš? Popadni mladou carevnu do náruče a můžeš jí dát zásnubní hubičku. Rád bych vyhověl vaše blahorodí, ale už jednu ženu mám. Mámo! Vědět, že mě čeká takovéhle štěstí, nikdy bych se neoženil. Tvou ženu zavřeme do temnice a budeš zase volný. Ne, vaše blahorodí, mám svou ženu rád. Slyšíte to, mámo? Jak mě uráží? Mlč! Ponižovat se nebudeme. Když nechce poslat ženu do temnice, půjde tam sám. Milost, milost, vaše blahorodí, jsem nevinný. A jak pak nevinný? Odmítl ses oženit s mladou carevnou a za to budeš pikat. Seberte ho a hoďte ho do temnice. Urazil carevnu i mladou cařici. Bez jídla a bez pití ho tam necháte, až bídně uhyne. Vaše blahorodí, urozená carevnu naše, v temnici je byla. Dneska ráno jsme tam sotva protlačili toho rybáře, jak jste si ráčila přát. Protlačíte tam i tohle! Milost, milost, vaše blahorodí, milost! Já se nevím, smilujte se nad nevinným člověkem! Holota drzá. Být carevnou je ale nevděčná práce. Tak vydám. Zase nemám ženicha. Nemít tak drahé šaty a zlaté náramky. Být carevnou by mě nebavilo. Mě taky nebaví být carevnou. Už mě to omrzelo. Carevnu nikdo neposlouchá. Bojar obyčejný a má svou hlavu. Vidíte to, mámo? Kdybyste nedala tátu zavřít do temnice, mohli jsme ho poslat za rybou a ryba by bojaru poručila, aby si mě vzal za ženu. Co by ryba poručila? Já budu poručet, když mě udělá mořskou carevnou. Povládnu celému světu. A rybě taky. Co si žádá, urozená carevna? Rybáře z temnice vytáhnete a přivedete ho ke mně. Kdo ví, jak se to mohlo stát, vaše blahorodí, rybář z temnice upláchl. Hledat jsme ho dali, ale široko daleko není k nalezení. Milost! Zasloužíte vy, praskova dva! Milost! Ale být vás teď nebudu. Na to je času dost. Vstaňte. Kočár mi dejte zapřáhnout. A nejrychlejší koně.
Pojedeme, mámo. Noč se s tátou věčně dohadovat. Víš, jaký je to ňup. Za rybou zajedeme a já sama jí poručím, aby mě udělala mořskou carevnou. Pak teprve si budeme po libosti žít. Všichni nás budou poslouchat. Vy máte vždycky pravdu, mámo. Čekám tu na tebe, rybáři. A ty mě nevoláš. Tvá žena už nemá žádné přání? Zlatá rybko, má žena se pomátla. Moc a bohatství jí zbavilo rozumu. Stydí se za mě, že se k carskému dvoru nehodím a dala mě zavřít do temnice. Utekl jsem, ale nevím, co si počít. Ráda ti pomohu. Jen řekni jak. Zlatá rybko, odpusti, že si tak troufám. Nikdy jsem za sebe neprosil. Jen pros. Poslouchám. Kdybych měl loďku a pár dobrých sítí, na moře bych vyjel a už bych se nikdy nevrátil. Ženu a dcerku bys opustil? Ty o mne nedbají, jsem pro ně míň než vzduch. Po dcerce se mi bude stýskat. Kdyby mi moře přálo, nezapomenu na ní. Tak utíkej. Tam dole u pobřeží se v moři houpe nová loďka i se sítěmi. Je tvoje. Nasedni a rychle pluj. Přeju ti hodně štěstí, však si je zasloužíš. Děkuju ti, zlatá rybko, děkuju ti na stokrát. Přece jen rybář není takový hlupák. Kůži si zachránil a ještě se zbavil těch chamtivých ženských. Už jsem se o něj bál. Nevím, tatíčku morský dcery, jestli jsem ho dobře odměnila. Vždyť bude sám. Vždycky se může vrátit, až se mu zasteskne po rybářčině hudrování. A zas tě může zavolat, až si rybářka zamane stát se bílým beránkem nebo zlatou holubicí. Však ty mu ráda vyhovíš. Necháš jí. S lidmi jsme skoncovali. Ať se sami v tom lidském světě otáčejí, když si neumějí nic lepšího přát, než jak se mít dobře bez vlastního přičinění. Závidět si a jeden druhého ovládat a ponižovat. A teď mě zatancujte. Ať mě přejde vztek na ten nevděčný lidský rod. Vylez z moře! Volá tě vznešená carevna a má pro tebe úkol! Tatíčku, morský dcer, proměňte mě v zlatou rybku, musím plnit svůj slib. Rybářce si dala slib? Ach ne, ale třeba se v ní hnulo svědomí. Chce mě poprosit, abych jí zavolala muže zpátky. Už na něj bude vlídná. Bude si vážit toho hodného a pracovitého člověka. Jak dlouho ještě budu čekat, než se ti rybo uráčí? Ty bláhová. Na rybáře teď rybářka nemyslí ani v nejmenším. Ale přesvědč se sama a zeptej se jí, co chce. Slyším tě, rybářko. A čekám na tvé přání. No to je dost. Mořskou carevnou chci být a přebývat v oceáně. Všichni mi musí sloužit a nejvíc ty. No tohle. To tu ještě nebylo. Co uděláme, tatíčku mořský care? Co bychom dělali?
takovou troufalost po zásluze odměníme. Děje se s námi veliká proměna. Cítím se vznešeně. Lehce. Letím k mořskému trůnu. Už je země mořská carevna. Mámo, co nám ta ryba provedla? Jsme zase doma. Ha! Všechno nám vzala. Zlaté prsteny. Nádherné ošacení. Nechala nám jenom naše staré necky. Nic si z toho nedělejte, mámo. Když je spravíme, zase v nich budeme moc prát. A že by se ti chtělo, huso hloupá? Tohle nenechám jen tak. Nejdřív musíme sehnat tátu. Tak ho k moři pošleme a tu zlatou rybu krutě potrestá. To bylo řečí, že rybáři a jeho ženě slouží zlatá rybka. Že z rybářky udělala carevnu a z Marusí jí mladou cařici. A zatím jsou doma. Něco na tom bude. Ráno jsem potkal na moři rybáře v nové loďce s pěknými sítěmi. Rybami se prohýbali. Kde by tu loďku vzal? Co tady okoudíte? Hned se vraťte na moře a sežeňte mého muže. Ať hned chytí tu zlatou rybu a potrestá jí za to, že urazila jeho ženu urozenou carevnu. A pak ať chytí jinou zlatou rybu, když ta první nestála za nic. Cože? Mně carevně se budete vysmívat. Počkejte, dám vás zavřít do temnice. Najedla se blínu, pomátla se. Už máš. Až tvého muže najdeme, urozená carevno, všechno mu vyřídíme. Ale daleko v moři loví, až na obzoru. A jestli je pravda, co se říká, že člověk chytne zlatou rybku jen jednou za život, jdi tak... a dělej, co jsem ti poručila a svoji rozumy si nech. Jen co se stanu mořskou carevnou, do hlubin oceánu vás dám stáhnout a budete mi čistit střevíce. A co když, mámo? Táta jinou zlatou rybu nechytí. A co by nechytil? Čekat budeme. Času máme dost.